Čau lidi, Frukavent je tady, dokonce ty psi je pryč, Henk je ve hře, no všechno si v dnešním videjku probereme, takže pokud se toto videjko bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr a zdání, protože to mě hodně pomůže na tvorbě. No a teď už jdeme na videjko. Já spěchám na dnešní video, protože to toho strašně tady moc a super jsem se zase zbláznil, protože nám tady další event. A jak můžete vidět, Deep Sea Brawl pozadí už zmizelo, protože nevím, asi to mělo naznačit, že přijde Hank a ano, za jeden den a 20 hodin nám do hry přichází epický brawler Hank. No my si ho jdeme zkusit, není vůbec špatný a já si myslím, že je docela good, takže z toho taky natočím video, je epické, takže nebude hard ho získat. No, jako střelu má takovou bublinu, kterou vystřelí a jako ultimátku má takový kolo a čím díl držíte tu střelu, tak tím víc se to nafoukne. A až se to nafoukne do maximální té šířky, tak to vybouchne. No, je to fakt super a jako ultimátku má takový střely, co se pak rozprsknou na všechny strany. No a ty, když k někomu půjdete na blízko s tím Henkem, tak já vám něco ukážu, ale musíte to fakt jako přesně u někoho stát a vidíte 7000 damage. 7000 damage, prostě jednou ultimátku a dívejte se, jak ho ničím. Prostě toho robota jsem tak rychle zničil. Já si myslím, že Hank je fakt dobrý a těším se na něho. Jaký má masteries? OK, Hank, nová profilovka, Lieutenant, OK. A já se na toho Hanka těším. Možná, až uvidíte tohle videjko, tak Hank bude ve hře, ale to asi ne. No, takže Deep Sea nám zmizelo, Hank je ve hře. No a teď, aby toho nebylo málo, tak Supercell nám dal do hry žábový event. Zachraň žáby. Tady můžeme vidět jednu žábu. Takže na světovou ekonomiku pro džungle Rising. Jo, takže čím víc budete hrát a kolektovat ty žáby v bounty, tak budou dávat vlastně peníze pro ekonomiku v džungli, pokud to tak dobře chápu. Jo, a 40% žáb jako tady tyhle tak zmizely a tady jsou vlastně i nějaké linky, no všechno si můžete přečíst, já to všechno číst nebudu a tenhle event... O, co to je, kámo? Za mapu Bounty Layer Cake, OK. No a tady je Save the Frogs. Vlastně můžete tam kolektovat žáby a můžete fakt koleknout, co nejvíc dokážete, žáb, OK, duely. Jsem tady teď nechtěl dát, OK. Můžu si koleknout, OK. Tady je taková zajímavá mapa, takový chrám. To si moc nevybavu. A teď jdeme do questíku a ano, tady je žabí pin. Pokud vyhrajete 15 her v bounty, tak dostanete žabí pin. A pokud vyhrajete jenom 5 her v bounty, tak dostanete takovou úžasnou profilovku. No je to cool a rozhodně to splňte, protože za to to stojí. No a aby to nebylo málo, v shopu máme tady žabí spray, takže já si ho beru. Je fakt úžasný a... Nečekal jsem to, fakt je to super. A víte co, já si asi ekvipnu ten spray, protože on je fakt dobrý. A kde ho máme? Tady, takovou žábu. Takže v tomhle videjku nevadí, jestli to dáme nebo nedáme, ale hlavně to je jedno, jestli vyhrajeme nebo ne. Hlavně musíme sbírat ty žáby, protože to je podstatný a za to zase dostaneme, pokud si pamatujete minulý Easter event, tak tam jsme kolektovali vajíčka, no a teď kolektujeme žáby a jsem docela zvědavý, jaký odměny dostaneme za jednu žábu. Hele, víte co? Co by ta byla džungle bez Macy? Jdeme se tam zkusit si Macy, nevím, jestli to dobrý pick, no a my už jdeme teda na to.
OK. No, musím se na to připravit a hlavně sbírat žáby. Je mně jedno, jestli vyhrajeme nebo prohrajeme, žáby jsou podstatný. O ne, o ne. O, žába se tady spavnuje. Ježiš, to je tak cute. To je tak cute, ta žábička. Ok, mám jednu žábu. Ok. No tak, ne, ta Vilo mě to ukradla, tu žábu. Ne, já mám tu žábu. Aha, my to dostaneme všichni. Takže pokud já koleknu žábu, tak oni to dostanou taky. Aha. Ok, wait, tam je žába, tak já ji vezmu, protože jako já nevím, co za odměny za to dostaneme, ale snad něco dobrýho, no. Jako, jsou to cute malinký žabičky a mně se strašně líbijou, jak prostě jsou takový malinký v trávě, jak se tady spavnujou. No tam je, ne, aspoň nech mě to žábu, ne. Kámo, tam byly dvě žáby vedle sebe. Oh my gosh. Je tady někde ještě žába? Ok. Ne. Já potřebuji ještě jednu žábu. Ne. Oni nám seberou všechny žáby, kámo. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Dobrý. Já chci aspoň tu žábu ještě jednu. Well, rip, no, ale já jsem zvědavý docela, co za ty žáby dostaneme, takže prohráli jsme, ale to neřeším. Takže za 3 žáby jsme dostali 32 coinů a 9 powerpointů. To není vůbec špatný a já si myslím, že je to opravdu good na ty žáby. To je prostě jedno, jestli vyhraju nebo ne, ale prostě chci ty žáby, protože jako... Fakt je to dobrý. Máme proti sobě boty, no, tak jako uvidíme. Ok. Já možná to nevyhrajem ani proti botům, protože já fakt se ani nesoustředím na tu hru, jak co ty žaby. Prostě, ach jo, ale fakt jako se musí uznat, že tenhle event je fakt jeden z nejlepších, stejně jako ten velikonoční. A ještě když přispěju džunglím, best. Ok, my nezostaneme ty žáby, ale ty boti. Wow. Co s tím budou dělat ty boti? To jako budou... Well. Tak já se snažím spíš dostat ty žáby, než jako vyhrát, ale... moc se mi to nedaří. What the hell? No, teď se budu snažit víc. Ok. Bylo by dobrý, kdyby jsme aspoň jednou vyhráli proti botu. Wait, what? To nás jako rychle zabili. Já jsem nekolekla ani jednu žábu. Napište mi do komentářů, kolik žáb jste kolektli vy, protože jako já nevím. Já prostě nekolektnu ani jednu žábu a prostě lidi aspoň koleknou 15 000 žáb. Jako to je crazy. Já nevím, jestli jde prostě přes 10 žáb tady získat. Já jsem kolektl omylem nějakou žábu, ok? To jsem si ani neuvědomil. Ale počkej, já to chci vidět. Ta žába, dívejte se na ňu. To je cute. Kámo, to je cute. Prostě jak se tam točí malá žabička. Dívejte, jak je v té trávě, ne? Schovaná, jak je v té trávě. Wow. A toto právě pasuje k džungli, ok? Už budeme mít 4 žáby. Wait a minute, toto je dobrý. Wait a minute. Toto. Teď máme hodně žáb. Teď máme fakt hodně žáb. A dobrý, jsme to vyhráli. Tak 4. No tak, kolik toho dostaneme za 4 žáby? 16 powerpointů. Jo, 5 jsme v nich měli. Tak já jsem asi kolektil nějakou extra. Takže za 5 žab dostaneme 16 powerpointů, 20 coinů a 6 blinků. To není vůbec špatný.
Já se nezlobím. Jako je to opravdu dobrý a jako doporučuju vám hrát ten event, protože fakt tam dostanete strašně hodně bonusových věcí. A můžu říct, že ten event s těma žábama se mi fakt líbí, protože ty žáby jsou tak cute, že prostě já to nezvládám. Ale jo, tohle by bylo všechno pro toto videjko. Těším se na Henka, budu se snažit za kamerou pušovat ty žáby a dostanu třeba nějaký bonusový odměny. Jenom na dnešek je ten event s těmi žábama. Aha, takže za 21 hodin ty žáby končí. Aha, pokud to teda chápu dobře. Takže jo. Já bych dnešní videjko tady ukončil, fakt cool event. Super se, povedlo se ti to. No a my se uvidíme u dalšího videjka. Zatím se mějte a čau čau. Nezapomeňte to odehrát.